Damn, I feel alive. No more stressing out, no more messing around, no more getting by. No more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. No more wasting time. We gon' make. Takže čus lidi, já jsem Kryo. A já jsem Dory. A my vás vítáme u úplně prvního videa z naší série ze Skyblocku a nacházíme se na serveru Play Evo PvP a asi víc vám o tom serveru řekne Nory. Ale já taky o něm nic nevím. Je to server jednoho amerického youtubera, nevím jak se přesně jmenuje, ale já vám klidně dám do popisku videa odkaz na jeho kanál a... Určitě IPinu na tento server. Taky. No. Vlastně ono, když vlastně teď natáčíš, tak můžete vidět vlastně vpravo tabulku a úplně dole je tam vlastně ta IP na play.evopvp.net. Je tady Skyblock, jsou tady takový vylepšený hezký Skywarsy. Potom jsou tady ještě různý třeba PvP areny, takové jako Deathmatch v Minecraftu, s různými kity a dalších pár věcí. Není tady toho úplně nejvíc, jako třeba na Hypixelu nebo tak, ale Skyblock je tu moc hezký, protože nejen, že tento texture pack jsme si na něj speciálně stáhli, máš ho aktivovaný. A ten máte také nalinkovaný v popisku videa. Samozřejmě je to 3D texture pack, ale jak můžete vidět, má to tady 4 takové ostrůvky a na každých můžeme najít něco jiného. Máme tu kravičku, teďka se jmenuje One Cow, ale ty vole, ona fakt spadne asi. Počkej, na ní to zatím brď. Ale budeme jí říkat Daisy, protože taky pojmenovali a proto jí budeme říkat Daisy. Původně tam měla na jménu Daisy a proto jí budeme říkat Daisy. Že jo? Jo, pojď. Tak, super. Pojď. Výborně, ona vylezla sama nahoru, tak to je prostě. Počkej, taky musíme my jsme tento vlastně náš ostrov několikrát restartovali, protože se snažíme tu krávu zehnat dolů, ale já jsem nechtěl, aby vlastně byl nějak dotčený, aby byl nedotčený, až to uvidí. Ona furt chce pryč, ona je blbá úplně. Fakt já bych tu krávu zabil. To nemůžem. Nemůžem, no. Jo, jinak jsem se rozhodl, že chci, aby naše malá Daisy zůstala co nejdřív naživu, tak a proto půjde do díry. Jinak tady v truhle, ukaž co je v truhle, jenom tak rychle. Taky věci na začátek, tady fence jsou tady, jsem už jako tak pobral a jinak to asi všechno. A jinak je to asi klasický Skyblock a jenom jsem tak slyšel od Noryho, že jsou taky pluginy, to se všechno uvidíme potom, dozvíte se všechno, já taky. Já můžu jenom na začátek říct, že třeba je tu, nebo to jsem slyšel, tak je tu plugin vlastně, pokud znáte klasický cobble generátor, což je vlastně, vykopete 4 bloky třeba, do jednoho rohu dáte lávu, do druhého vodu a vám z toho vznikne cobble, tak tady je plugin, že jednou za čas je možnost, že vám z toho padne nějaký oréčko, to znamená, že třeba železná ruda, nebo uhlí, nebo podobné věci. Ale co všechno ještě tady je, to nevím, našel jsem ho celkem hově. Takže já si tak všechno, co zatím můžu k tomu říct. Jo. Hele, já jdu zatím dělat cobble generátor. Ok, tak já se kouknu, jak to děláš, aby to viděli i diváci. Stavíme tady led, kostku ledu a pum. Voda, můžeš vykopat hlínu? A máme cobble. Krásný kus cobble. Stone. Cobble, stone, ano. No, tohle je ještě cobble, víš co? Ne, tohle je stone. Jo, teda tohle je stone, ano, a potom je to cobble, ano. Promiň. Já tady zatím rozkopu ten, jo, tak ty ho rozkopej, já uklidím. Jak vidíte, máme to ten 3D pack, nebo resource pack, jaký máte taky v popisku videa, jak se jmenuje. Přesně tak, správně, lépe bych to neřekl. Takže tak. A ještě bych teda na začátek asi byl, jo, ten crafting vypadá dobře, jak je v té 3D verzi, jakože vypadá. Pojď se na něj podívat. Kam jdeš? Já jsem nedošáhnul. Aha. Jo, tak je to normálně 3D pack, že jo, je to hezky, no. Je to takový zajímavý. Jo, každopádně já udělám zatím dřevěný krumpáč a potom ti taky vyrobím kamenej už rovnou, ať... Jo, hele, prosím tě, hoď mi ještě jeden kus dřeva. Díky moc. Ty jsi tak štědrý dneska na mě. Jinak, asi by bylo dobrý říct, co teda na našem kanále najdete, nechtěl bys... Jasně, tak já to můžu shrnout, takže zatím... Dokud si tady Nory... Hele. A jo, víte, už jsme tady dostali uhlí. Vlastně Nory teď chodí na brigádu, už nevím jak je to dlouho, No, teď to bude měsíc, takže... Měsíc a vlastně on má trochu lepší počítač už celkem dlouho a konečně se dostal nějakou, to nevykopeš.
Tak to je, no ale jasně, já to musím dát ale pryč, víš co, Jo, protože kamenný krumpáč zatím nemám. A to mám vlastně už jako dlouho, už že potřebujeme počítač, jsem tak nevycházel s rodičema a teď jsem s nima nějak domluvil, že snad, když si něco vydělá, tak prostě, že mu to nějak přispěju a tak a... Takže bude, prostě bude nový komp. Máme vlastně nový komp. A vlastně od té doby, co bude nový komp, tak vlastně budou i víc videí vlastně z jiných her, protože tomu to táhne i počítač, jo. Bude natáčet i ze svého pohledu, takže vlastně bude víc videí a tak. Máme tady zlato. A tak Jo, asi. hele, já rovnou už udělám teda kamenný krumpáč. Jo, ještě Chceš kousek. taky? Jo. Dobře, tak já ti ho A jinak je to klasický skyblock a aby jsme si tak vlastně řekli, proč jsme se rozhodli pro skyblock, tak je to takový, že nejde vlastně, nejde to úplně to, co natáčeli vlastně všichni, nebo co natáčí teď, co taky ty minihry a takové ty blbosti a přišlo nám to, bylo like Noriemu, to přišlo fajn, vlastně on to vymyslel, že natočíme skyblock, jeho to napadlo. A já myslím, že to je docela dobrý nápad a nebojte se, budou určitě i další minihry a takový ty srajdy, všechno bude. Jo, víš, co by mě zajímalo? Jestli Jestli z toho může třeba vypadnout i jako dia, nebo takhle. Tak já nevím. Tak když to padá takové množství. Do prčáky. Tak, no se, že budu někdy zprostý, já jsem když se leknu, tak jako mi to trošku ujede. Ale snad nevadí. No, ale jak říkal, Já potom půjdu kopat já to pojď. mám fakt smůlu. Běž kopat ty, mě to nějak do té lávy furt padá, tak. Potom si zkusíme udělat nějaký vylepšený, já vím, že je víc typů a snad je automatický. Každopádně, správně, jak říkal tady Kryon, tak vlastně bude nový počítač, to znamená, že ještě teď bych chtěl říct, že jo, lapisy, že na našem kanále nenajdete jenom Minecraft, to se nemusíte bát, to bude jenom teďka tak jako ze začátku, protože mám ten slabší počítač, nebo spíš notebook, a ten mi utáhne hlavně jenom Minecraft a takovýhle slabší hry, to znamená, že zatím to bude vypadat takhle, to znamená, že Minecraftu taky bude, se musíte bát, že by úplně zmizel, prostě bude tu Minecraft, budou tu i jiné hry, budou tu i jiné hry, ne minihry. Jako třeba, já bych chtěl natáčet třeba GTA 5, kdyby měl Kryo zájem, ale tak to se všechno ještě uvidí, Tak jasně, no. všechno do budoucna. A já tady půjdu nahoru, abych ti to když tak chytal ty kobly. Takže to bude všechno právě do budoucna, uvidíme jak co bude, ale doufáme, už teď doufám, že vás naše videa zaujmou, že budeme něčím nějakým způsobem originální a že teda na tom prostě to dopadne nějak hezky pro nás, pro vás a všechno takhle. Hele, prosím tě, já ti tady vyhážu takhle tyhle ty věci, všechny co mám, co jsem měl v inventáři, prosím tě, vem si je na chvilku. Co se jdeš zabít? Jo, protože já mám málo HP a hunger bar, nemám nic na sobě, nemám. Takže asi tak, no. Jinak plánujeme, nebo já bych chtěl dělat v budoucnu i nějaký streamy. Ale jak říkám, všechno Já je Diamond to... asi mám. Ne, to je podle mě Emerald. Jo, to je možný, no. Mně to připadá teda víc zelený. No jasně, no, a já teď nevím, jak to vypadá, víš, takže. Já taky nevím, ale ten Diamond bude podle mě výrazně modrý. Jinak na dnešek, seznamte se s naší krávou, bude mi říkat Daisy, bude to Daisy. Ahoj Daisy. Daisy bude tady zatím v kopce, než se naučí poslouchat, takže já se naučím. Ale mě něco říká, že ten strom se asi jakoby nějak nerozpylí, ne? Takže já ho budu muset asi rozkopat. Jo. A už mám Asi sapling. půjdem na nějaký jiný ostrov, bych se možná vyrazil, že udělám nějaký To bych sleby. udělal asi v příštích dílech, teda jestli nejsi proti. On tak jakože tak, Můžeme být dneska třeba první nebo rozšířit ten další. Já bych chtěl někde najít, jestli tady teda ten server má nějaký seznam vlastně věcí, co bychom měli splnit. možná to je možný, ale tak nějaký by si chtěl jít na ten, Cože? na jaký ostrov by si chtěl jít takový pro dnešek. Pro dnešek jako první. Ty jo. Tak třeba, nevím, na tamhle ten písečnej. Tak jo. Jo, jinak už to tady je, lomeno challenges, výzvy. Jo, už to tady mám, takže co tady máme za výzvy? Glassmaker. Takže tady je třeba jeden quest, vytvoř jeden blok skla. Cena first Když timer jsme tu, block of. vezmu si tu nějaký ten, ten, Jo, takže tady můžu přečíst pár questů. Vytvoř jeden blok skla, potom upeč 21 bochníků chleba,
vytvoř 23, jo, těch kaktusových vlastně barviv z kaktusů, těch věber. Tak tady vezmeme nějaký písek a ty kaktusy a půjdeme rozmnožit, ne? Asi jo, vypadá, asi to vidím stejně. Oni jinak Vytvoř potřebují vodu 21. nebo nepotřebují? Vodu? No. Jo, myslím si, že kaktusy Ne, nepotřebují. nebo nepotřebují, když jsou na poušti, no to asi fakt ne. To je pravda, viď. Co? Ježíš, ta lava. Tyjo, to potom bude muset ten kobl generátor přendat, protože ta lava je tam dost blbě. Tyjo, myslíš, že je to tady jediný? Já to zkusím jakože podívat se, jestli náhodou není něco pod tím, třeba nějaká truhlička, že by tu mohla být. Nebo tak něco, nebo jestli je to jenom čistě ostrov pro písek. Možná to je past. To úplně nevidím, hele. Asi je to jenom fakt pro písek. Hele, proč si ty kaktusy vlastně nenechal tady? To jsem mohl, co? No to jsem mohl, víš co, no tak stejně. Stejně jsem to přinesl tam, tak já tam jdu vrátit ještě. Jo, tak je tam jdi vrátit, normálně na féra. Tak nějaký necháme tam, že u nás. Jo, tak hele, můžeme. Tak můžeme jít objevit příště. Jo, uvidíme, co bude pro příště a jinak asi dnešní nebude úplně dlouhý video, protože nemáme nic naplánovaného, chtěli jsme vlastně o tom jenom říct o té sérii a jo. Dobře spadnu za krávou. Daisy. Daisy, máš se dobře? Ale tady jsou vlastně ironový oréčka. Jo, super. Ty jsi mě takhle krásně pustil. Možná bych trošku pokácel ten ostrůvek. Pokácel. Nebo jakože zmenšil ho třeba trochu. No víš co, no. No, jakoby, no takhle rozjebej ten povrch a můžeme ho rozšířit. Co je to? Jo, krása. Krása, co já budu dělat teďka vlastně? Já mám flint. Chtělo by to, jo, hele dáš mi nějaký to dřevo, prosím tě? Budeš té lásky. No, výborně, děkuji. Já rozšířím čestku, protože si myslím, že je to už potřeba. Jo, nemáme nějakou kost? Máme kost, výborně, máme kost, takže já z ní dělám kostní moučku. Jo, přičemž ten strom budu muset nějak Jo, to jsem spadnul. hrabat listí. Ale jestli máš u sebe nějaký vzácnější věci, co bys nechtěl úplně ztratit, tak je radši dej do čestky, no je pravda. Já ji rozšířím. Ta je důležitá. No jako na Na Skyblocku jo, jako svým způsobem. Tak ji dej do čestky, já už jsem ji rozšířil, takže je tam možnost tam. Já se pokusím teda nějak tak bys řekl, rozbít listí? No já nevím, no. Prostě doničím to listí tady, co překáží. Tak, aby to bylo super, došáhnu tam ještě, aby jsme měli, tak výborně, tak a teďka zkusím, ne, já počkám radši do rána pro jistotu. Přece jenom ty kostní moučky máme jenom 3. Jo, Možná pokud byste chtěli, tak pokud byste chtěli, tak na tom příští video bychom třeba zapnout shadery nebo tak. Jo, to bych taky chtěl říct, že až budu vlastně nový počítač, tak jestli teda bude dost na to výkonný, což teda já předpokládám a zároveň doufám, že bude. Nevím, Tak bych tam chtěl hrát i vlastně s shaderama logicky, takže tak, taková jedna z věcí, co bych takhle chtěl říct. Mimochodem. No to byl tak velký jo, problém, ty shadery nedělají, no, jakože jsem celkem v pohodě s nima. Jo, jasně no. Tak já jsem dal doprostřed mezi kaktusy torč. Krása, já bych si měl taky udělat nějakou tu lopatku, víš co? Už jsem mi zničil krompáč. Jinak, když budeš se někam chtít stavět, tak dělej sleby, jo? Jo, jasně, no je to výhodnější. Jo. Chceš krompáč novej? Dobré, já se vykraftím. No sakra, tam není už šutr. Jo, super, máme další železnou rudu. Mám nějakou, jo ty jsi dal ten strom? No, mám Jo. vyrost. On vyrost sám? Jo, aha, takže si nepoužil kostní moučku, což je teda super. Určitě mám vykraftit tu pác? Vykraftit pec, ale zatím si myslím, že není potřeba. Daisy to je nebezpečný manévr. To tam nebuď. Ne, Daisy, hodná Daisy, tak. Zapadni do té nory, krávo blbá. Tak. Daisy, nedělej problémy. Nějakou Daisy zabiju. Říkám ti, že já jí budu ochraňovat nějaký ty díly a pak jí na féra upeču. Daisy skončí špatně. Daisy, jdi. Mě fakt na...
Ta kráva mě nasírá. Jinak. Pojď sem, hodná Daisy. Tak, pojď, zatáhni sem. Ne. Já se za to omlouvám, ale Daisy, ty píčo jedna. Já bych tě zabil, fakt. Doufám, že třeba nás se spavne další. Třeba taky ne, já to úplně nevidím, ale... Moc nevěřím tomu, že by se spavil. Což je teda dost jako blbý, jo, protože jak my vlastně teďka seženeme... Jak my teďka seženeme jakoby mladý a krávu, jak my vůbec budeme schánět potravu? No, tak jako asi farmářením, ne? Jabka. Ale jo, hele, počkej, já se zkusím udělat, jestli to není něco jako lomeno shop. Jo, je tu shop, hele, počkej, 2 sekundy. Hej, je tu obchůdek. O pozor, obchůdek tu je a hezký docela i. Tak se rovnou taky kouknem. Jo, pojď sem, zaveď sem diváky. Moc nevidím to Jo, na hele, myslím si, že o jídlo nebude nouze, protože co tu máme, $18. Tak já se chci podívat, jestli tu existuje jeden určitý příkaz, který znám ještě ze serveru, když jsem byl mlád. Koukám tu, ale kouknu se, tu jsou třeba jo, jsou tady spawnery, by tady se pak budou i prodávat. Budou i později prodávat, koukám, až to asi nějak vyřeší nebo něco takového. Já tady potřebuji jenom něco zjistit od ostatních hráčů. Mě zajímá jedna věc. Jaká? Jak můžu vydělat peníze? Jo. Asi tě mám, když splníš ty questy, že jo? A jo, pravda. Buď plněním questu teda, anebo... Mě zajímalo právě, jestli tu není příkaz, znám jobs, join, nebo tak jako lomeno job, jestli tu není. Není. Není? Ale nevadí, to se časem všechno dozvíme teda, já to budu ještě zjišťovat za kamerou určitě. Jo. Já jdu na ostrov zatím, kde to jsem sakra, jo tady jsem. Tak já ti tady budu dávat pryč tu hlínu a ty kopej cobblestone teda pryč. Jo, tak ty kaktusy asi budeme stejně muset dát pryč. Bude muset. Je mi to líto kaktusáci, ale... Já jsem si představoval, že bychom to vlastně ten celý bychom vlastně skopali a udělali ho pak jenom... Jako, Ježíš, já každou chvíli hořím, to je fakt a znovu strašný. ho pak postavili. Jo, no jasně, my vlastně skopeme tu hlínu, aby jsme získali materiál a potom z té hlíny, co budeme mít vlastně, si můžeme udělat, jo, já mám takhle tohleto, super, ještě by to chtělo, vykopal si ty železný orečka tady dole, jo, prosím tě, můžeš mi je dát, budeš té lásky? Musíme to vypalovat. Jo, výborně, já z toho, jestli nejseš proti, buď udělám kýbl na vodu, anebo máme ještě jeden led? Ne, máme ještě jeden led, tak to nemusíme dělat. Tak o vodu ještě není nouze, ale a až budeme příště už vodu mít, taky nemusím. Tady bych udělal ten kobo generátor, bych ho udělal tady. Tak teď jsem udělal chybu. Jak to? Potřebujeme ještě jednu vodu, aby jsme měli nekonečný zdroj vody. Sakra, to jsem nedomyslel teda vůbec, ale vodu vůbec. někde seženeme, že jo? Jo, já když taky seženeme třeba od jiných hráčů nebo tak něco. Když to bych zase si hrát zařídil všechno sám, to je taky pravda. Vidíme. Jenom místo na kobo generátor ti tady už dělám, než tak. Jasně. Jinak, já když tak udělám nějakou sociální síť, to je jedno jakou, nějakou získám. A když budete chtít, tak by bylo dobrý, kdybyste nás tam sledovali a my vždycky můžeme říct, teda když půjdeme natáčet třeba ten Skyblock, tak vy můžete mít IP adresu a můžete být ve videu a takovýhle věci, že můžeme. Tak potom hrát. na ten kobo generátor. Prosím? Tady máš ten místo na ten kobo generátor. Jo, výborně. Ještě vezmu tu hlínu, no. Hodný kryo. Tak. Láva. Voda. S ničím. Tak. Prosím? Šikola. Tak já tady ještě skopu tu hlínu. Tak jo, hele. Já si vemu do inventáře všechny věci z čestky, abych ji mohl zničit. Počkej, kolik mi toho máme? 3, no, ono je to tak blbě vidět, když je to pín. Nemáš nahoru sekiru? Asi ne, co? Tak já to zničím lopatkou. Počkej, je to něco teď. Ježiš, já jsem blbec, to je jedno. Nespadla mi česká, ne, výborně, teď jsem si oddych. To bylo vážně. Sakra. Tak super, už mám hotový automatický kobo generátor. Jo, pane, jo, ty jsi to vydizajnoval. No tak ne, ale chápeš, ale teď to nebude nikam lítat ten cobblestone, že jo? No jasně, no. Tak počkej, mě ještě zajímá.
Super, takže ty challenge vlastně nebo výzvy, co máme splnit, tak jich je mnohem víc. Teďka máme asi nějaký basic, základní a potom Jasně, no. lepší, protože jsem právě teďka koukal na to lomeno challenges a tam vlastně jsem hledal Nether, ale ten tam není a teď jsem právě viděl v chatu, že někdo splnil quest Nether vlastně, nebo challenge, nebo jak to nazvat. Ale to myslím, že tohle všechno se dozvíte až v příštím videu. Tohleto video bylo, abyste Vůbec věděli, jak to bude. viděli, co prostě pro vás připravujeme a Jací jsme. no to vlastně, co za kamerou uděláme, asi bude, že budeme asi kopat cobblestone hodně, aby jsme ho měli do příštího videa a příští video se určitě kudeme ještě ostrov a my to se naplánujeme, tak pojď sem. Přesně tak, aby tentokrát už to bude takový jako víc Jo, naplánovaný. tak pojď sem. Já hekám, já umírám na hunger. To je jedno. Tak mi dej věci a skoč. Nebo počkej, tady máš, ne, melon ti nedám. Tady máš chleba. Tady máš chleba. Nebo mi dej čestku. To je jedno. Hele, taky se ti to teďka jako buguje. Trošku. My děkujeme, že jste se podívali na toto naše video. Jinak předem chci říct, že není to třeba můj nebo jeho kanál a spolupracujeme, ne, je to náš společný kanál. Jsme teda Suicide Crew, sebevražedná crew. A takže prostě tak, nestihuje nás to, jsme prostě jako magoři. A takže my ještě teďka za kamerou nějak skopeme ten náš ostrůvek, abyste se nenudili, protože nechceme hned unudit z prvního videa nějakého našeho diváka, takže my to skopeme, nakopeme nějaký ten cobblestone, nějaký ty orečka, zjistíme, kde co je a v příštím videu vám dáme vědět. Takže pokud se vám líbilo, určitě dejte like, chcete-li vidět více takovýchto videí, dejte určitě odběr, můžete to klidně i sdílet a napište určitě nějaký pěkný komentář, ať máme motivaci točit další videa. Takže já se loučím. A já vás taky, takže čus. Ciao. Deine Freundin, die kann blasen, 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 die kann blasen, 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 an den Füßen nicht ertragen. Deine